Ahoj, moje jméno je Martin a dneska bych ti rád ukázal jeden příjemný byt v Vinočanech o velikosti 2+KK s balkonem, který se nachází jenom 8 minut autem od obchodního centra Metropole Zličí. Viděl jsem už hodně bytů, ale žádný z nich na mě nepůsobil tak dobrým dojmem jako právě tento. Jednoduchý moderní styl, bílá kuchyňská linka, dřevěný jídelní stůl z masivu a značkové spotřebiče. A hlavně díky jeho západní orientaci oken dostatek denního světla, které je k nezaplacení. Ten byt je podle mě ideální varianta pro mladý pár, který disponuje autem a nevadí mu do Prahy dojíždět. Bydlení na okraji Prahy v Vinočanech podle mě neznamená udělat kompromis a uhnout ze svých požadavků na bydlení. Vždyť Vinočany a tento byt ti nabídnou všechno, co tvoje rodina k bydlení potřebuje. Krásný byt s balkonem, dvě parkovací stání, klidný a bezpečný místo, školka a fotbalový hřiště hned naproti domu. No a vše ostatní v podobě restaurací a obchodů najdeš v pár minut vzdálené Metropoli Zličín. Pokud nechceš platit současné pražské ceny a hledáš byt za přijatelnou cenu, neváhej mi zavolat a domluvit si prohlídku tohoto bytu.